Ahoj děti, probrali jsme živou abecedu. Nyní se pustíme do další části Čteme a píšeme s Agátou, což je Slabikář první díl. Začneme na straně, která je označena prázdným kruhem a pustíme se do prvního cvičení. Zadání. Skvělý. I hned přečetli. Přečti sloupce. Jdeme číst sloupce slov společně. Tak se připravte a čteme. Máma. Míla. Pepa. Mimi. Výborně. Druhý sloupeček. Pila, mísa, lupa, pole, třetí sloupeček, lípa, mapa, pusa, limo a poslední sloupeček, lama, sele, laso, maso. Výborně. Takže nyní si přerušíte video, ještě jednou celé cvičení přečtete a jeden úkol ještě navíc. Prosím, k obrázkům najděte vhodná slova a dejte je, nebo označte, barevně je označte. Ano, tak třeba tady červeně jsem označil obrázek, ke kterému se hodí slovo máma. Rozumíte? Výborně, přerušte video a dejte se do práce. Děkuji. Celé cvičení jste ještě jednou přečetli a u toho jste vypracovali ten úkol. Tak tenhle ten kluk, někdo tam má Pepa, ale on se klidně může jmenovat Míla, Miloslav, Míla nebo Miroslav. Takže tady možná máte dvě řešení. Tohle je. A kde to najdu, to slovo? Jo, první sloupeček, druhý sloupeček a odzhora je to kolikáté slovo? Jo, ve druhém sloupečku druhé slovo. Mísa, fajn. Jedeme dál. Tady je to a najdu to kde? Říkáte druhý sloupeček, první slovo. Pila. Fajn. Tak další barvička. Tak a slovo k tomuhle obrázku naleznu kde? Říkáte třetí sloupeček a od zhora třetí slovo. Pusa. A teďka jdeme na to poslední. A to je. A napsáno je to kde? Čtvrtý sloupeček, třetí slovo. Laso. Výborně. Tak jdeme ještě procvičovat. Tak jste připraveni? Rychlost 2. Máma. Míla. Pepa. Mimi. Pila.
mísa. Lupa. Pole. Lípa. Mapa. Pusa. Limo. Lama. Sele. Lasso. Maso. Výborně. Tak jsme si ještě procvičili slova z prvního cvičení a my jsme na konci živé abecedy se seznamovali s malými písmeny. A já tady mám ještě pro někoho, pro koho by všechno tohle bylo ještě málo těžké, všechna ta slova v malých písmenech, zapsaná jako malá písmena. Takže pojďme si celé cvičení přečíst ještě jednou. Tady máme to cvičení velkými písmeny a tady to samé malými. Ale uděláme změnu, budeme číst pořádku. Tak jedeme. Máma pila, lípa, lama. Výborně, jde vám to. Míla, mísa, mapa, sele. Třetí řádek. Pepa, lupa, pusa, lasso. Poslední. Mimi, pole, limo, maso. Výborně. Já si myslím, že jsme důkladně, ale velice důkladně procvičili první cvičení.